Hokejbalový Fair Cup 2016 je tady. Prestižní turnaj mladších žáků za účasti slovenského mistra L2 Hockey Gajary Flames. Uvidíte dynamickou hru plnou rychlých akcí, skvělých gólů a nadějí pro český hokejbal. Bez vašeho fandění by to nebylo ono. Přijďte podpořit mládežnický hokejbal na Fair Cup 2016 od 3. do 5. června do sportovní haly na Jižním městě. Další info o turnaji i jednotlivých týmech najdete na www.faircup.cz.